Vítejte na lekci kytary. Jsem tady pro vás s vánoční písní So This Is Christmas od Johna Lennona a jeho manželky Yoko Ono. Vy jste si žádali tuhletu písničku s českým textem. Přiznám se, že nejsem úplně zastánce českých textů k téhle písni a to máme na našem hudebním trhu nejméně tři. Takže nejdřív si ujasněme, o které písničky se jedná, ale já vás potom naučím písničku v anglickém znění a vy si prostě už potom dodáte ke svému oblíbenému textu akordy, které vás naučím. Tedy nejvíc z vás bude znát píseň od Heleny Vondráčkové, Hodně štěstí se jmenuje. Potom naspívala píseň Iveta Bartošová, ta se jmenovala Šťastné svátky. Pak ještě Věra Špinarová, která naspívala Až za modrou horou, ale vůbec to není vánoční písnička, je to úplně o něčem jiném. Pro zahrání písně v originální tónině musíte být pokročilí kytaristé. Především tam máme akord Hámy, baré akord z 20. lekce. A pak také vám chci ukázat různé proměny prstů, které tam dělají ten specifický doprovod a ty jsou docela těžké. Tedy základní akordy tam jsou A, Hámy, E, A, pak je D, E, mi, A, D, nakonec G, A, E, mi, G, D. A E, pokud budeme opakovat. Rytmus pravé ruce je na tři doby. Všechno ze zhora, raz a dva a tři, dolů nahoru, ale na první dobu dáváme důraz a vynecháváme směrem nahoru. V podstatě v písni to běží tak, že co akord, to čtyři zahrání, čtyři takty na tři doby. Teď jsem opravdu zahrála akord A na čtyři takty a Hámy na čtyři takty. A tímhletím způsobem, tedy se zpěvem, může píseň vypadat takto. So this is Christmas. And what have you done? Another year over. And a new one just begun. Zase můžete takhle potom pokračovat po celou písničku. Nicméně, zřejmě znáte doprovod takhle. Zkrátka, děláme v doprovodu jakoby další melodii. Je to melodie dost podobná tomu, co se tam zpívá. Tam potom v pozadí zpívá dětský sbor pořád dokola War is over if you want it. Písnička totiž samozřejmě byla také o tom, aby se neválčilo a i slova v dalších slokách jsou o tom, že jsou tady Vánoce, ale opravdu pro všechny, ať máme jakoukoliv barvu pleti, ať jsme kdokoliv. A to se mi na tom líbí. V českých textech jsem to prostě nenašla. A právě to právě to se nám děje zároveň v tom doprovodu. A není to lehké, ale možná byste to chtěli zkusit. Pojďme se podívat, jak na to. U akordu A v podstatě změna vždycky přichází s každým taktem. Takže první takt normálně,
druhý takt pustíme třetí prst. Třetí takt, dáme ten třetí prst o políčko vedle. Je-li to pro vás problém, dejte tam malíček. Takže do třetího políčka na H. A čtvrtý takt je zase normální A. Akord dámy. První takt zase normálně. Druhý takt pouštím prostředníček. Třetí takt ho zase chytnu, ale pustím bare, jenom jakoby nadzvednu ten ukazováček, aby nám tam zazněla prázdná struna E. A potom zase čtvrtý takt normální hámy. Uznávám, že tohle je hodně nepříjemné. Další je Ečko. Rovnou v prvním taktu k akordu E přidáte malíček do druhého políčka na G strunu. Druhý takt pouštím malíček, zahrají normální E. Třetí takt, dost nepříjemná záležitost. Malíček dávám na D strunu až do čtvrtého políčka. Je tam, vidíte, že je tam velké natažení mezi třetím a čtvrtým prstem. Můžete si to ulehčit tím, že chytnete pouze první prst na A struně ve druhém políčku a malíček tedy na D struně ve čtvrtém políčku, ale pozor, ta G struna, na které teďka nám chybí ukazováček, je potřeba, aby nám nezazněla. Takže já ten malíček mám malinko položený a tím pádem už mi tam potom zaznívá už jenom struna H a E. Čtvrtý takt Ečka je zase normální Ečko. Ještě jednou. Takhle, já tedy zase tím, že tam došáhnu, tak se mi nechce pouštět to Ečko, takže to zvládám tím malíčkem. Nakonec je zase Ačko a je to úplně stejně jako na začátku. Potom je akord D. Poprvé je normálně, po druhé pouštím prostředníček. Po třetí naopak dávám navíc malíček do třetího políčka na E a pak normální D. Emi. Opět nepříjemná věc, malíček na H strunu do čtvrtého políčka. Nevadí, že nám přitlumil strunu E, ten malíček. On ji prostě přitlumí, i kdybyste nechtěli. Další hmat. Pořád držím Emi, ale třetí prst mám na E struně ve druhém políčku. A potom normální Emi. Následuje A, kde rovnou začínáme posunutým třetím prstem nebo malíčkem ve třetím políčku na H. Druhý takt je A normální, třetí takt je bez třetího prstu, čtvrtý takt A normální. A nakonec D, stejně jako jsme ho hráli před chvílí. Pouštím druhý prst, chytám čtvrtý a zase normální D. V refrénu Very Merry Christmas už se nic takového neděje. Některé hmaty pro vás mohou být doslova neskousnutelné, tak je nemusíte dělat. Je krásné, i když dáte třeba jenom to Ačko ozdobené, možná ještě i třeba to Ečko půjde, a ne celé. Takže Ačko půjde určitě, že? Tam to zase tak těžké není. Hámy určitě půjde aspoň to puštění druhého prstu. A stačí. Ečko třeba půjde aspoň s tím malíčkem. A stačí. Zkrátka, když uděláte jenom to, co vám aspoň jde, i tak už to bude znít dobře. No a takhle to potom může vypadat se zpěvem. And so this is Christmas. The weekend for strong. Happy Christmas, go back and forth.
so this is Christmas. Tak, samozřejmě u toho refrenu A Very Merry Christmas trošku jako přidáme a také dělám to, že třeba to poslední zahrání, ten čtvrtý takt zahrání akordu zdůrazním všechny tři doby. Dva, tři. Pak další věc, kterou si musíme říct, je, že tam to E mi a G a D a E na konci, zkrátka ty poslední akordy, už jsou po dvou taktech a ne po čtyřech. Ale to jste si asi všimli. A je hezké se pak právě na tom Ečku na konci úplně zastavit. So this is Christmas. Ono nás to Ečko vrací jakoby zpátky do toho Ačka, kterým to začíná, který je tam jako základní akord. Jak už jsem říkala, jako druhý hlas nám tam běží to war is over. Ono to může běžet v různých hlasových pozicích. Buď to hodně podobné tomu, co hrajeme na té kytaře. War is over if you want it. War is over now. Ale stejně tak je tam další hlas. Na mě to není, je to vysoko. Ale to jsou ty dětské hlásky. Ty to tam zvládnou úplně krásně, že? Pak pokračování. Vlastně potom končí samotným zpíváním tohoto. V češtině zřejmě jsou tam nějaká úplně jiná slova, něco jako bimbam, Vánoce, nevím. Ale zase je to věc, se kterou si poradíte, jsou to stejné akordy pořád, jako byly ve sloce. No a teď ještě, možná někteří z vás si říkáte, není tam ještě ta jiná tónina, protože se mi tady fakt blbě zpívá. No tak ten rozsah hlasový je tam hodně velký. Všimli jste si, že jsem začínala nízko a refren jsem už zpívala vysoko. Ale ano, píseň samozřejmě je možné zahrát v tónině, která je jinde a dala jsem to do Dčka. Tím pádem já vlastně půjdu s hlasem nahoru, ale refren už zase naopak musím jít s hlasem dolů, protože tam už bych vila, spíš pištěla. O to nejde, protože to bude sedět na hlas pánů, kteří mají vyšší mužský hlas. Ale musíme se podívat na akordy. A akordy jsou vlastně v tónině D-dur mnohem lehčí. Nemáme tam žádný baré akord a pokud bychom nedělali ty ozdoby, tak zvládne píseň doprovodit i začátečník. Tedy je tam D, E mi a D, G. Když chceme jít na další sloku nebo opakovat. Takže vidíte sami, opravdu stačí 7 lekcí a píseň dokážete doprovodit. I ten rytmus v pravé ruce už se dá, takže bez ozdob to bude vypadat takhle. So this is Christmas. Špatný, jo? Takže já jdu dolů. A very merry Christmas and happy new year. Let's hope it's a good one without any fear.
Tak a teď co s těmi ozdobami, pokud byste chtěli hrát v téhle tóně a chtěli i dělat ozdoby? Tak akordy, které jsou totožné vlastně s tou minulou tóninou, budou mít úplně totožné ozdoby. Tedy D, pouštím prostředníček, chytám malíček a zase D. E mi, malíček do čtvrtého políčka na H. Třetí prst do druhého políčka na E. A normální E mi. Ačko, třetí políčko na H, normální A. Pouštím třetí prst, normální A. A D už jsme říkali. A teď se dostáváme k akordu G, který jsme v tamté tónině neměli a ono je to taky s ním docela těžké. Jakmile chytneme takhle, jak je to pro nás nejlepší, tak tam na ozdobu už nemáme prsty. Tedy ozdobu můžou dělat pouze ti, kteří zvládají chytit akord G druhým, třetím v basech a malíček na E struně. Už to samo o sobě vidíte, že je dost náročné. Protože první prst nám právě bude dělat ozdobu. Nejprve půjde na G strunu do druhého políčka a pak půjde na H strunu do prvního políčka. Takže poprvé G normální, pak je ta G struna, druhé políčko, pak H struna a pak zase normální. Takže půjde-li vám to ano, je to krásná alternativa a následuje A mi. A tam zase nám vlastně první prst dělá ozdobu tím, že se pustí. To už je pohoda. Potom malíček do třetího políčka na H. A pak zase normální A mi. Následuje D, které vlastně děláme ozdobou stejně jako na začátku. A zase chceme-li dělat ozdobu, zase chytám druhým, třetím, čtvrtým Gčko. Takže nebýt toho Gčka, byla by to brnkačka i s ozdobama. No, uvidíte. Takže pokud si vyberete tuhle tóninu a jste pokročili, chcete zkoušet ozdoby, bude to vypadat nějak takhle. A zase asi zkusím druhou sloku. And so this is Christmas. The weekend for strong. The rich and the poor ones. The world is so wrong. So happy Christmas for black and for white, for yellow and red one. Let's stop all the fight. A very merry Christmas and happy new year. Let's hope it's a good one. Opět potom do toho můžou znít i další hlasy toho bar is over, ale opět platí, že záleží, kam ten hlas posadíte. Buď toho posadím tak, jak to, co slyším v kytaře. Bar is over. A podle toho už pak jdu dál. Bar is prostě toho prvního akordu vždycky. To znamená nejdřív Dčka a pak v G jsem se chytla zase té melodie, kterou tam dělá pak ten ukazováček. Bar is over. Ale klidně jsem mohla třeba u Gčka udělat toto. Bar is over if you want. Naopak, na začátku u Dčka jsem mohla jít zase níž. That is over. Takže opravdu tam není nic jasně daného. I když ano, musíte se nějak chytit do jednoho z hlasů akordu vlastně.
No nic, ukázala jsem vám dvě tóniny. Najděte si nejdřív tu svoji, která vám sedne k hlasu. To mi přijde jako základ. A pak uvidíte sami, rozhodněte se, kde budete ozdoby dávat a kde ne. Za každou cenu dát všechny ozdoby, aby to neznělo. To mi nepřijde jako dobrý nápad. Tak ať se vám daří. Mějte se moc krásně. Ahoj.